Čau všichni, dneska tady máme hosta, kterýho uháníme už snad přes rok. Ale jelikož cesty páně jsou nevyspytatelné, tak k našemu setkání stejně dojít jednou muselo. Byl jedním z těch, co jste třeba na Stalinu moc nepotkali, ale spíš na místech, kde se člověk přidržoval, aby nespadl. Ano, mluvím o zábradlí. Jeho skateboarding pro mě v té době vypadal úplně stejně jako na amerických videích. Když se tenkrát v Česku řeklo slovo zero, tak vás napadlo jen jedno jméno, a to jméno je, dámy a pánové, Michal Vavro. Čau, Michale. Ahoj, čau. Čau, Michale. Čau. Čau, Michale, zráku, ty vole. Jaká byla cesta? Přece jenom máš za dokolku a krásně to umrzlo. No, cestu jsem si užil, no, tak jo? Jsem se nějak se tam sklouznul do zatáčky, a, jo, ale dojel jsem, oni to udržou. Dobře, dobře. Odkud jsi jel? Z Pražského Povstání. Ty vole. To tady bylo docela rychle. Jo, tak nějaký zkratky už znám tady. Jezdíš podle předpisů? Jdu už Praze sem, no. Musíme říct, že dneska začínáme premiérově rozhovor v 9 ráno, tak já mám úplně zalepenou hubu. Samozřejmě na mě to jediným nejde poznat, takže si z toho nic nedělejte. Co je u tebe, Michale, novýho? Kdo tě třeba dlouho neviděl? Ale no, dlouho mě nevidělo hodně lidí, no. Vlastně jsem furt v práci, já nebo doma. Mám dvě děti. No a tak, a ženu. Už nemohl mít, už nemusel mít, teďka, kdybys nezmínil. No, takže to, takže jsem vlastně furt v práci, no. To, co jsem si užil těch 20 let na tom skateu, tak nějak jsem to vyměnil za jiný užívání. Za pracovní jako náplň, a tam mě naštěstí naplňuje. Baví mě to, takže to asi bez toho by to nešlo dělat. Být 13 hodin v práci. No, a tak to je, samozřejmě si najdu občas nějakou, nevím, akci, kam se jdu podívat, aby ty kamarádi mě ještě vůbec zavolali. Nebo abych je viděl, a občas někoho už nepoznám. Kdy ti zavolali naposled, abys někam šel? No, paradoxně teda před týdnem, před 14 dněma, a to byla Verča, děkuju, kde byl zahájení závodu bowlbaru. Tak jsem si našel čas. Druhý den jsem šel do práce, takže to opravdu nebyl nějaký velký večírek, ale šel. No. A jsi se projedeš, nebo šel jenom na čepovaný? Ne, jenom jsem tam se chtěl fakt opravdu pozdravit ty kamarády, protože to bych si možná něco udělal už tady v tom bazénu, který no, není úplně z těch jednodušších. Jo, to tak, je ostrý. No. No, tak tam jsem radši nechtěl. Okay. Pojistku sice mám, ale... Váš takový smutnej, ty vole, co je to s tím stáváním, nebo ty vole, jako takový, no, tak občas se mi ozvou. Ne, já spíš teď chápu, jako dřív, jak ty holky jako na něho čuměli, že on je přesně tady ten type, no. Ne, tak máš pravdu, že se nad tím občas zamyslím, že i žena mě vyhání, ať jdu, ale prostě, když přijdeš po 13 hodinách z práce, tak už tam není ani ta energie na to, jako někam ještě jít. Že to mě vyhání? No, ne, tak ona je hodná, že chce, abych jako udržoval kontakt, a prostě to nejde, no, časově to nejde, no. Nějaká novinka třeba z posledního týdne? Co se událo zajímavého třeba? Něco tě rozesmálo, co tě naštvalo? Pokud něco takového máš, pokud ne. Super život, koukám. Mě tam jede ta práce, ne, ale děti, práce. To nemusí být pravidlo, my se musí něco stát. Asi nic jako zásadního, ne. Tak je předvánoční čas, tak řešíš dárky teďka nějak, nebo už máš všechny nakoupený? Naštěstí to řeší žena a já no, neřeším, no. Mm-hmm. Takže žena kupuje i sama sobě? Od tebe? No, tak my si jako dárky nedáváme, my si nějaký třeba zážitek, jako nějaký výlet nebo něco. Okay. Tak jako minulý rok to bylo tak, že ten večer ještě jsem já se toho bojím, že to říkám furt. Úplně mimo toho odcházíš. Tak jsme ještě vlastně na Štědrý den, no, jsme vymýšleli, a úplně náhodou jsme se shodli, dali jsme si výlet do Budapešti. No. A byli jste v termálech? Nebo tak? Jo, byli, a to byl teda velký bizár. Fakt? Kde jste byli, v kterých? Tam jsou takový jedny v těch jeskyních? No, tam jsou. Fakt? To jsou... To si nespomenu na jméno. Teda. Nevím, no prostě nahoře na té střeše ta výřivka. Ano. Takže samozřejmě tě nenapadne nic jiného, než jdeš dolů, tam se vymácháš v té teplé vodě, namočíš si hlavu a pak teda chceš jít nahoru v těch -10, zkusit tu výřivku, no tak. Jsme vydrželi 5 minut, a zase jsme šli zpátky. No. A co ještě zajímavého v Budapešti?
Mě zajímá, jestli takhle cestujou? Jako Budapešť to jen, jakože někam jedem, nebo fakt jako jezdíte třeba každý rok? Ne, tak snažíme se, když teď už jsou děti jakože ne velký, ale už je můželý a babička třeba jakože přes noc. Co to znamená? Jako, jak jsou starý? No. 3 a 6. Jo. Takže tak jsme byli, teď jsme byli v Katánii, to bylo taky fajn, pořádný Cigánov. A... jako Vary? Sokolov spíš. Slabší, jo. hele, víc, ale o to bylo hezčí, no. No. Víc. To nás jako bavilo, ta špína tam. Ale zároveň vlastně jako hezký, no. To jídlo dobrý, pití dobrý. Prostě tam jakoby k tomu koloritu to patří a to vlastně se nám líbilo. Ta Budapešť taky vlastně jako byla zajímavá. Nemáme rádi nějaký jako, že... nevím, letoviska, nebo... Burgáda, nic, jo. To ne, no, to ne. No, takže takhle jednou za čas si uděláme výlet, ale fakt to je tak jednou, dvakrát do roka, no. No to stačí. Jo, to ani časově nejde jinak. Přijde, děcka vyrostou, pojedete 4x. Jo, tak děcka jsme taky vzali do Řecka, to je jasný. No tak vzhůru do toho, půl je hotovo. Prosím tě, kdy ty jsi byl poprvé úplně ve skate shopu a proč? Co tě k tomu vedlo? A kde to bylo? A kdy to bylo? Hele, bylo to ve Varech. Mm. To je jasný. A on to nebyl skate shop. On no. Se to jmenovalo surf a snowboard shop. A. No, bylo to... To měli aj Budějící takový problém. No, on pak tam zjistil, že teda o ty skate je taky zájem, tak to tam nějak doplnil, ale tím, že nějak tam kolem nějaký rybník, tak tam jezdili na nějakým windsurfu, tak vlastně jako záliba toho byla surf a k tomu pak dal snowboard a vlastně ten skate byl jako poslední. No, tak tam jsme byli poprvý a samozřejmě jsme chtěli něco koupit, tak jsme si tam koupili vosk, myslím. Vosk? OK. To si kde ten nesmíš tohle, když piju, ale... No, tak na nic jiného nebyly peníze, že jo? Jediná věc, co jsem si třeba ve skate shopu nikdy nekoupil. No. Páč vedle... Byly potraviny a tam měli svíčku za 6 korun. Ne, tak to my jsme na to šli úplně zrušit. Někdo tady ze Smíchova to chodil krát do toho, do kostela, na náměstí 14. října, ne, to po něm byly tam měli takový ty svině velký, no, to je pravda. No. Super vosk. No. Ale jako, co na to? Jo, to jsme pak taky samozřejmě zjistili, že to jde i svíčkou, no, ale tak, jak jsme byli zblblí, musel být všechno, originál skrét, originál svíčka. A tam, co to bylo za rok? No, tak 95, 6. A to už o skateu věděl, když šel do skate shopu, nebo ale ještě... To jsme už o tom věděli, no. To jsme věděli, protože... A jsi to viděl poprvé? Poprvé jsem to viděl, no to podle mě někdo přitáhl nějakou... Jako takhle. To, že jsem se rozhodl, že chci jezdit na skateu. Málem jsem začal jezdit na bruslích, jo. Díky bohu jsem šel kolem termálu. Velký mramorový plácek. Tam jezdili už kluci, co už na tom jezdili díl. A viděl jsem Martina Hrušku, který skočil olíčko. A to mě tak fascinovalo, že vlastně jsem si řekl, že tohle chci. No. Yes. A to rozhodlo vlastně o tom, že teda jsem si přál pak skejta. Tak mě ho táta koupil s mámou a pak už to prostě bylo jasný. No. Dělal jsi nějaký sport do té doby? Jo, naši mě dávají na judo. Judo? Jsi judista? No, nejsem úplně, ale když jsme jezdili na tábor, tak tam byli jsme v takém judistickém oddílu. No a přes rok jsem chodil taky na judo, kde vlastně už pak mě to začalo obtěžovat, že časově jsem musel se tomu věnovat a nemohl jsem jezdit na tom skateu. Tak a pak mi dlouho trvalo, než jsem se odhodlal, tam byl pán, který si říkal Shogun. OK. A tomu jsem musel říct, že prostě už nebudu chodit. No. Jo, takhle. No. Takže se nějak jako zakryl. No, já jsem to řekl na dálku přes ty tatami. A... Končím. No. No, to mělo spousta lidí, že nechali všeho. No a i kvůli rodičům to bylo takový, že to stálo peníze a tak mě tam jako chtěli, abych něco dělal. A tak ten skate nebyl úplně něco, co by si mysleli, že by mi vydrželo. Aha. Tak dlouho, jak mi to vydrželo, no. To musel být dražší než příspěvky do juda, ne? Přece skate. No byly, taky to nebylo úplně jednoduchý. Jako, já jsem nevyrůstal v rodině, kde jsem si řekl, že chci tohle a dostal jsem to. Takže ne, to... jo. Takže to chápu, samozřejmě bylo těžký, no. A řekni nám něco o těch, seš tady první z Varů. Západní město. Řekni nám něco po historii toho skateu ve Varech. Co bylo vlastně před tebou, co bylo pak společně s tebou. Pojď do toho. Kdo třeba dneska je z Varů a skejtuje, že? No, teď já to.
Jo, od začátku, ale to hele, historie Varskýho. Tak my jsme jezdili s Honzou Jandou. Mm-hmm. A ještě před váma spíš mě zajímá. A před náma tam kluci jezdili, no tady ten Martin Hruška, byl tam Kubíček, ten vlastně, to byli taky starší kluci. Někde skatepark asi? Ne, oni jezdili u toho termálu, kde byly tři schody, dva kameny a prostě 5x5 metrů plácek, no, marmorový. A hlavně v té době jen tak nemohl si jít zajezdit, kam si chtěl, protože samozřejmě tam prostě městská policie, která podle mě zrovna vznikla ten rok, tak byla ambiciozní a naháněla prostě kluky a vlastně i asi to nebylo úplně jakože fair play, aby prostě je legitimovali, pustili prostě, tam opravdu se před nima utíkalo, schovali se skejty do toho, do křoví, různě se převlíkali kluci, aby pak je prostě nepoznali. No, pak byli maskovaní, jezdili v trabantu. Policajti, jo. Jsme jednou utekli, jak jsme si říkali, jak jsme nad nima vyzráli, najednou zastal trabant a vyskákali. Z trabantu? No. Jsou věci teda. A takže to tam takhle kluci jako jezdili, podle mě jenom to byly jeden, dva plácky, no, kde se dalo jezdit. Protože to ještě nebylo takový, jako co jsme pak začali, že jsme jeli jako si street, z kopečka dolů, nebo z toho našeho sídliště, kde jsme byli jakože do centra a po cestě jsme skákali. Kolonáda. No, tam to musel být hodně odvážný, no. To se dalo tak jako projet a pak rychle zase někde zmizet, no. Uh-huh. No, tak jsme skákali přes kanály, přes různý spáry, co byly, byl popraskaný asfalt. A to byl náš skatepark, no. Uh-huh. Dneska už asi moc nevím, no. Dneska tam je skatepark, ne, ve Varech, nebo není? Je tam skatepark, no, takový jako funkční, nefunkční, no, otevřený, prostě když to někdo otevře, já nevím, teda nechci kecat, jak to tam je teď, ale ještě když jsem občas tam jako byl, tak se to zavíralo, různě byl to snad jediný skatepark ve Varech, v České republice, kde to mělo otevírací dobu, kde prostě to nemohlo fungovat, aniž by tam nepřišel správce, který to jako otevře a zase jako zavře, no. Takže tam pak děcka museli přelejzat plot, aby vůbec jako si zajezdili. No, takže ale to je příběh už toho skateparku, jako co tam je teď. Hmm. A nevím, v jakém je stavu, takže o tom bych nerad jako nějak dezinformoval, no. Ale co tam pak jako vzniklo, co bylo unikát, to byla ta hala, kde jsme to vlastně jako, nebo my tam začali bruslaři, který jako neměli problém s tím, že tam pak začali chodit kluci na skateu. A každý jako přiložil ruku k dílu tím, že různě se rozebírali, to byl bývalý vojenský areál. A různě se rozebírali ty haly okolo, strhával se solid, různý jako desky, co se dali použít na... Asbest, na zateplení. A takže se z toho tvořily jako překážky vlastně, no. Takže tam jako vznikl takový fakt jako krytej skatepark, díky tomu, že tam byla ta hala obrovská a vlastně své pomocí udělaný skatepark, no. A to byl takový ten stodola, to vypadalo trošku? No, to byla plechová hala, to byl bývalý vojenský areál. Nám podle mě tam parkovali nějaký tanky nebo prostě jako velký auta, z kterých kapal olej, protože tam si jednou spát a bylo to na vyhození, ty věci, jo. Takže ono za ty roky samozřejmě, když tam vždycky někdo jednou spát, tak se to pomalu vytřelo. Takže za 5 let už to se tak jako dalo, že si spát a nemusel si to vyhodit, ale no, pak se tam vyráběli vlastně okna, aby se tam dalo jezdit. Tak jsme si udělali dřevěný rám, na který jsme navlíkli nějakou folii. Vylezli jsme tam prostě těch 10 metrů a z té jedné strany, protože když sněžilo nebo pršelo, tak to tam nafoukalo a nemohl si jezdit, takže... Okay. Tak jsme se tak jako o to starali, dokud to tam... že nám to vzali, ale pak tam oficiálně přestěhovali ten skatepark, který vznikl u základní školy. Z krušnohorských strojírenských vyrobený, absolutně kluci nevěděli, co prostě projektujou, to asi víc těch skateparků bylo po České republice. Ano. Kde vlastně to bylo spíš o nějaký zranění, než o to si doužít. No. Byla blbost, no, hrozná. Pyramida, která se vlastně nedala přeskočit, protože by ti musel na to dostáhnout skuter. No, strašný, no. Prostě boule, že jo, udělaný po té konstrukci, všechno to bylo z plechu. Mhm. Ale jako zase jsme se na tom jako nějak vyřádili, čas jsme tam zabili a sešli jsme se a to asi jako ten účel splnilo, no. No a pak se to přestěhovalo do té haly, něco se tam dodělalo, něco tam bylo, tam to nějakou dobu vydrželo, než tam vznikl kruháč a než to celý předělali vlastně ten prostor, ten objekt, no. Když říkáš o tom skate shopu ještě, co dovážel tam za značky, co tam on měl? Od koho to byla distribuce, nebo nevíš vůbec už?
Nepamatuji si, jaký jsi měl první skate. Jako to jo, to bylo Beer City. Beer City? Beer City. Se slikem, krásně, zelená barva, lahvově zelená. Na to nikdy nezapomenu. A bylo tam v tom skate shopu dost věcí, že jste nemuseli jít do Prahy, nebo třeba na první tři roky to vám to stačilo a až potom jste jeli? No, tak on ten skate mi vydržel podle mě tak jako skoro rok, jo. Tam pak už neměl nose a tail. Ten naštěstí jsem nezlomil, takže ten jako fakt vydržel. A do Prahy se jako nejezdil, tam to se jako nepotřeboval si vybírat, prostě z milion ložisek nebo z nějakých koleček s tvrdostí. To ani v té době podle mě nebylo takhle. No, tracky se taky neřešil, no, prostě si koupil nový Independent, který nezatáčeli, protože prostě ty gumičky jich jsou, jaký jsou. No, nevím, to nechápu do dneška, proč to takhle je. Tak naštěstí pak vznikly Bones Bushings, který se tam prostě dá. A to doteď vyměňují všichni? No, je to tak. Někdy mě přijdou, že tam dávají. Nevím, proč to tak mají. Indy jsou jako nejlepší tracky, ale proč ty Slam Blocky, jako, když zatočíš a zůstane ten track jako každý takhle, si odrazíš, nevím, no. To bylo nepříjemný. A když jste do té Prahy jeli poprvé třeba si zaskejtovat? Po jaký době? No, tak ty bylo čiče takový jako podle mě... Jako už jsi uměl flipa? Jsi jel do Prahy? Asi jo, že jo. Jsi uměl flipa, jo. Já bych se sem nějak neodvážil, protože tady, víš co, jsem věděl, že jak to tady je, takže to... A to už byla, Štvanice? Jo, byla, tam my se tam bohužel teda přijeli. A zrovna, jak bohužel? No, protože tam zrovna byl nějaký, nebyl to závod jako závod, ale nezajezdili jsme si, vlastně jsme se jenom koukli. Aha. A nevím, co to bylo za akci, to si bohužel nevybavu, ale vím, že jsme se jako otočili a zase jsme jeli zpátky. No. Jaká modní přehlídka? To ne, taky. To byly takový Day for Kuba, Day for Schneid, nebylo něco takového? No, na Day for Kubu jsem byl, tohle je možný, že byl Day for Schneid, no. A to jsem taky byl už. Něco tam bylo takovéhohle menšího, kde prostě jsme jako si netroufli, ani jsme nemohli tam vůbec jí zajezdit. No a pak jsme přijeli po druhý a tu jsme si teda zajezdili a to vlastně mě fascinovalo, protože jsem tam viděl Peťu Levyho, který projel celý skatepark bez jakýhokoliv odražení. Ten měl prostě z toho, že on prostě si prosurfoval, přeskočil Hanibany pyramidu, pak udělal backside flip do strany, pak prostě furt ještě měl rychlost na to vyjet na rádius, tam se otočit a zase zpátky, takhle jezdil prostě asi dvě minuty, já jsem takhle na to jenom koukal. A vlastně jsem to nechápal, jak je tohle možný, jo, že se neodrazí a že jede furt. Takže to mě taky hodně jakoby nakoplo, ovlivnilo, že jsem prostě, a najednou jsem viděl pořádný skatepark, no. Když jsem říkal, že tady bych chtěl jednou žít, no. Splnilo se ti to? Ne, splnilo se mi to, vlastně asi nebyla ani jiná možnost, prostě tak nějak jsem to věděl a šel si za tím, že to dopadlo, jak to dopadlo, no. Ale zase tak to byla trošku náhoda, když jsem se prostě zeptal, ale tak tomu se třeba možná ještě dostaneme. Tomu se určitě dostaneme. Tomu se určitě dostaneme, přesně tak. Dobře. Když každý určitě koukal na VHSky, na videa, ty říkáš, že jsi viděl Petra Levyho, tak jako měli jste taky takovej ten... Sraz vždycky u někoho, kdo měl video z celý party. Je to tak, no. Ale ty jsi asi koukal, první video bylo Zero, ne? Nebo to jim ještě? Ne, já si myslím, že to první jako bylo Plan B, kde je Pat Duffy na Riders on the Storm, já nevím, jak se jmenuje samozřejmě. No, Plan B jednička questionable. Asi jo, asi to ono, no. No, to znám, no, který prostě k nám dorazilo už v černobílý kvalitě, protože to každý tolikrát přehrával, že to barevný už nebylo. A jsem to nikdy ani barevný neviděl. To přes Plzeň, přes Rakovník. No to podle mě... Nábor, písek. To šlo podle mě ze státu pomalu takhle. Jo, takhle. No. To se samozřejmě nedalo v té době nikde stáhnout. A nevím ani, kdo to objevil. No ale tak tam samozřejmě to byl další jako milník, kde jsme viděli zase trošku jiný skateboarding. Ty jsi tamhle vybral, za chvíli si pustíme video Welcome to Hell, Eda Templetna. Ale já jsem si pak vzpomněl, že vlastně tam ještě jezdil Jamie Thomas. No já jsem si právě říkal, co to měl Eda Templeton, vole. Ale jako samozřejmě Templeton byl pro nás taková jako... Jo, ne, on byl jako... Byl jsi na tom prvním Mystiku? Já... Víš, tady byl? No na tomhle úplně prvním si myslím, že jsem nebyl. Kde byl? Hmm. Já jsem byl na tom dalším, že tady když byl, tak tady byl i ten Jamie Thomas. To jsem nebyl. No, tak dělal var to, z toho Railu, z toho dublu, na kterým ještě... Tady byl Jamie Thomas. No, úplně na začátku. V Česku byl Jamie Thomas. No, a na tom zábradlí teda jsem měl ještě to štěstí, že jsem taky mohl si zkusit pár věcí. Bylo takový... Jako Aleš Vondráček, oni ho pak vzali na Stalina ten rail, že jo? On skočil do grindu a takhle zvedl, tak měl Z-ko na té ruce úplně jau a jau. A to byla dvojtrubka, tak no, na to se ještě... Ona byla jako širší, ale... Vlastně to nebylo lehčí, než na jednu trubku skákat, ale měl jsem ten pocit, že jo, no.
No, takže... Můžeme Edu, no. Ježiši. Sorry, skočil jsem ti do řeči teďka. Ne, to. No, já jsem si to všiml. Jo. Já takhle mluvím a přemýšlím a pak nemluvím. Už jsme se tiž dlouho nepouštili žádný tato video. Takový... Já jsem si to dal jako v práci, ne? No, teď jo, ale máte lepší. Pojďte, jak chceš, jo? Já mám default. Tak. Kamera, klapka. Akce. Eda. Těle, to jsem viděl snad jednou v životě hrozně kdysi dávno. Já jsem viděl úplně poprvé v nějakém New Deal videu, kde ještě měl široký kalhoty. A pak už měl jenom tyhle úzký. No a tady prostě nás fascinuje, tady on jede prostě grind na trubce. Co tě bavilo na Edovi nejvíc? Asi i ten styl takový trošku vlastně chaotický. Že všechno jako není do perfektu, jo? No. No, ale nevím. To video Welcome to Hell z roku 1996. 96, jo? Mm-hmm. Tam to začít dřív, protože když už jsme viděli tohle, tak to už to bylo barevný. A to už si koupil vlastně. One foot lip slide. Nevidíš to tady poprvý barevně? Ne, to ne. To je jediná... No, pak jsem měl tyhle nice, jsem měl taky. Nice shoes. Já myslím, že jo, že jsou to oni, no. A tak on byl takový vanskař, ne, Eda? Vždycky. Byl Amerikané. Já nevím, tu značku vlastně ani... Na první mystiku on zahodil boty a já i kámoš jsme každý ukradli jednu, že jo? Jsme dostali a pak jsme se hádali, kdo teda ty boty bude mít, že jo? A nakonec on mi musel dát tričko New Deal, abych já mu dal tu druhou botu, ty jo. A jaký to byly boty? Vím, že byly bílý a vím, a neřeknu už jako, co to asi bylo, protože to je... Jsou druhohory. Měli jste taky takovýhle benžík nějaký streetovej ve Varech? Jsme vždycky totiž tady hrozně hledali a chtěli na tom jezdit. No, my jsme tam měli takový, jako to bylo na uhlí, podle mě, z plechu a dalo se na jedna zeď. Aha. Takže to byl jako nějaký volorite, no. Jo, ale to si pamatuju, to občas člověk vidí někde na ulici ještě. No. Ale moc ne, no. Mají spíš v New Yorku. Jsem na Edu před 5 rokama narazil... Ježíš, ten skate stopper, viděl jsi to? No právě, to byly takový, a tady ty fíble jeho. Vlastně podle mě díky němu jsem jako dělal fíble. Aha. No. Jsme byli s Klíchou před asi 5-6 rokama v Londýně a fotíme se tam u toho mostu, co to je, Tower? Ano, je, Tower. Jo, no. No najdou tam Eda, že jo. Já úplně kecáš, ty seš Templeton, no, ono jsem. Fakt jo. Dáme si fotku, no mám na Facebooku si fotku právě. To je náhoda, jak prase. No, on potkal mě. Dobře, ukáž, já ti doleju. Dík. Ale máme tady pár men. A my ti vždycky řekneme to jméno. A ty nám řekneš, co se ti vybaví. Adolf Hitler. Zlatá labuť. Hele, mám tady první jméno Honza Janda. Honza Janda, no to je, to si začal tím nejsilnějším kalibrem. Yes. To je vlastně, můj nejlepší kamarád, který mě vlastně doprovází od školky, no. Jsem se potkal ve školce. Nekeci. A tam jsme teda jako nějak se úplně neregistrovali, ale vlastně pak zpětně, když jsme se potkali na základce, tak jsme si zaspomínali, že teda s tím školky samozřejmě vzpomín není, ale nějak jsme se k tomu dostali, že jsme zpomínali. Pamatuješ tím bagrem, jak jsme si tam do školky. No. Jsme zaspomínali, no. To bylo hezky. Pak jsme prolezli celou základku spolu ve třídě, v lavici. No a pak jsme spolu začali jezdit vlastně, no. Takže to, a pak jsme spolu vlastně i byli v Praze, tady jednu dobu vlastně žil, docela dlouho. No a pak, dokud teda vlastně nešel z Prahy, tak jsme byli v kontaktu jako každý den, no. Není Praze, jo? Není, už. Proč odešel z Prahy? Já nevím, jestli už nějak třeba chtěl asi větší klid. Zase nebo... zpátky jako na západ, jo? A já nevím, jestli to nebylo potom, jo, zpátky do Varu, no. Jestli to nebylo potom, co skončil vlastně jako rock'n'roll, kde vlastně jsme spolu taky pracovali, tak jestli pak nějak už nechtěl třeba tady hledat práci a nevím, no, vlastně pořádně. Asi už chtěl mít klid, no. Tak on tady je to trošku takový jako rychlejší to tempo. Není to pro každýho. Co bys řekl Honzovi jako o skejťákovi? Co ho třeba bavilo? Jako... Hele, on byl všestranej vlastně. Byl, no. Třeba, nevím, oproti mě mu šlo líp ta minirampa, ty rádiusy. Tam v tom byl jednu dobu, byl si myslím, že jako top 3 tady, co byli. Jo. To byl David Klos, on a... Pepa Tupý.
Už, ano, a i ten vlastně ještě i Jirka Šimek ještě jako jezdí v té době. Jo, Sumec, no jasně. No. Takže to si myslím, že tohle, a vlastně bylo jako, nevím, hodně dobrý, jako skejťák to. Byl, no. Myslím, že... Bavila fo. No. A možná i nedoceněný. A to bylo tou dobou, si myslím. No, no, protože já vím, že jezdil za Horst Feders, vlastně to byl podle mě v jistý době jako tahoun. A pak nějak už prostě taky jsme museli chodit do práce, už nějak se tomu nemohl extra věnovat. No a pak vlastně ty podmínky se nějak zlepšily, jako ty podpory těch skejťáků, když který jezdí za něco, ale to bohužel jeho jako minulo, no. To jsme zpatili. No, jako to tak prostě bylo, no. Ale on určitě má i takovou, vybavím Honzu Jandu a někdo by mu říkal, musíš dělat tohle, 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 tak jeho by to asi nasralo hodně. No, brzo, no je to tak, no, to samozřejmě s tím taky souvisí, prostě není to, a nebo takhle, dobře, budu, ale pak teda musím být ohodnocený nějak za to, a ne, že já budu dělat, co vy chcete a kvůli tomu prostě... Nejlíp penězma. Ano, budu chodit do práce, abych mohl jet někam, ano, kde vás budu jako prezentovat. Přesně tak, no. Tak to tak jako nefunguje, no. Český sponzory. Další jméno, Tomáš Jílek. Kalibr číslo 2. Kalibr číslo 2, můj svědek na svatbě. No, další, můj jako nejlepší kamarád. Kolik jich máš těch nejlepších kamarádů? 2. Jo, okay. Další jsou nejlepší, buď to je kamarád, nebo to není, prostě, nebo to je známý. No. A kamarádů samozřejmě není tolik, ale mám, asi jsem měl štěstí v životě, že kolem sebe mám hodně kamarádů. A to dělá ten skate, ne? Samozřejmě ten tomu hodně pomohl, ale tak celkově si myslím, že... A to k tomu se taky dostaneme. Tak říkej o tom, až nakonec my si budeme mít ještě o čem povídat. Měl třeba Tomáš Jílek nějakou přezdívku, než Tomáš Jílek? Jailo, no. Jailo? Asi Jailo, no. Já teda jsem mu nějak, nevím, já ho mám uložený jako Ikebara, no. Ikebara, jo? Profesor Ikebara? No, to nějaký období, kde prostě jsme se k tomu nějak dostali. Jako to by doktora Mráčka? Já nevím, jak jsme se k tomu... No, nevím. Jste byli na kampě nebo co? Ne, já nevím, jak jsme se k tomu dostali. Ikebara, vole. Ne, tak tam zvedne ten, vole, hrníček, vole. Hrníček a puste mě, tady profesor Ikebara, no. Já právě jsem to spojoval s tím, s lítajícím Čestmírem, tak nic. Zdravíme Lukáše z lítajícího Čestmíra. No takže to byl vlastně takovej, se zjevil taky v té hale, kde my jsme tam jezdili a měli jsme nějaký svůj takový jenom tu varskou bublinu. A najednou, a mysleli jsme si, že teda jako nám to docela jako jde, najednou tam přijel tady ten Jailo, který tam prostě skočil na to vysoký zábradlí jak nic. Já jsem se tam musel na to škrábat. Tím je trošku jako... vyhecoval. Jsem nasral. No to jsem nechtěl říct. Já jsem taky čekal nasral. Já jsem to nechtěl. No on nasral to nahecoval, ty podobný dost. Chtěl, ale to. No takže tak pak jsme se vlastně hecovali celou dobu, co jsme jezdili na skýtu. No. A pak jsme se i nějak začali jakože víc výdat tím, že my jsme jezdili do toho Sokolova vlakem, tak to byl takový vlastně, jsme dělali výlety a oni už tam taky měli nějaký takový skatepark zase od Sokolovský uhelný. Takovej, a oni tam měli, to byla nějaká bývalá jako nádrž pro hasiče. Aha. A to byl vlastně jako bazén dělaný z bengů. Všech strán byl obrovský, že tam do toho mohl vlítnout. A na druhém konci zase jako vyskočit z toho ven, bylo taky něco jiného, co jako nebylo nikde jinde. Tak tam jsme jezdili rádi, no a tak jsme se tak jako pomalu začali jako nějak, jsme si přišli na chuť a jsme pak spolu trávili třeba v hospodě, v tom Sokolově, že jsme tam najezdili, vlastně občas i přespal. No, takže vlastně tak nějak vzniklo jako naše přátelství, že do dneška vlastně si voláme. Včera mi zrovna volal, se omlám, jsem to neslyšel, jsem mu to nezvedl, no. Jo, jako nám. Já nám se nevím. Ale mě zajímá tady tato vaše trojka. Čím to, že jste začali jezdit prdele ty raily, ty bo? Vy jste byli prostě jediný z takových těch prvních, bych řekl, v těch devadesátkách, co se na to nebáli vyskočit. Měli jste právě ten Welcome to Hell to video, a my jsme tady všichni čuměli na plenby a na gil, nebo... No, nevím, čím to bylo. Jestli to bylo tím opravdu, že nás ovlivnilo tohle video, no. Pak ještě ten, já jsem úplně zapomněl, no tam je prostě ten Jamie, no. To je škoda, že jsme ho tam nepustili, protože tam samozřejmě... Já jsem to nechtěl předhazovat, ne, třeba ne, do toho telefonu ne, a právě jsem zaskočil... Ten to jsme měli, jak jsme spolu bavili, já říkám, teď počkej, ale tam... Protože ne. Já jsem toho Jamieho pak přiřadil, že to je jako zero. No. No, ale vlastně on jako jezdil tady. On začal za to mašinu. Takhle, a ne, počkej, nebylo ještě nějaký Josh Beagle a ten jezdil, to bylo Foundation už vlastně. Aha, to už bylo Foundation, no. No, tak ty zábrali nějak, to k tomu jako táhlo, jsem viděl, nebo takhle.
mě fascinovalo, že na té kulaté věci jakoby se dá udržet, když jsem to viděl. Když jsem to zkoušel a nešlo to a pak někdo to nějak ocenil, měl okolo a říkal, ty, ale jestli na to budeš takhle jako poctivě to zkoušet, tak se to jednou naučíš. Tak já jsem prostě celý den skákal na tu trubku, kde prostě... Z 15. To řekl nějaký skejťák nebo nějaký důchodce procházející? Ne, to jel na kole, teda na kole, to jel na bruslích, podle mě, to bylo v té hale, kde jezdili všichni dohromady. Okay. A oni na to na těch bruslích skákali, že to bylo o něčem jiném, než na tom skejtu. No. Tady, abyste věděli, vy, kdo Michala neznáte, tak jsem tady našel jediný, kde ty seš na YouTube, když jsem zadal Michal Vavro. Tak mi nějaká hudební skupina vypadávala. Ano, slovenský bubeník. Jo, možná. Ale tady ze Skate is Great strojky. Ušt. Tady mám, a je tam právě ten poslední trik, takový ten karlovarský rail, tohle je bohnický, že jo, to je taky šílený. Saba. Saba titulka, no to je vrch. Uf. Počkej, to byl docela velký tam. No. Je to hala? To je ta hala, nekecej. Ano. Ústou měli. Počkej, tak to je ale dobrá hala. Tenhle rail, ten je prostě šílený. Na tom ses učil? Na tomhle, jo? Ne, to byl taky můj asi vrchol. No. Jak dlouho trvalo, než ses hecnul do tohle railu? Nebude. Ale moment, vedle toho jsou osmičky, tohle jsou myslím dvanáctky. Mm. No, takže jsme se rozeskákali na těch osmičkách. Jako bez railu, jenom olíčka, jako jo? Nebo... Já myslím, možná jsem tam na to skočil, ale na těch osmičkách to nějak bylo krátký, že jsem tam vlastně skočil a nic moc, no a ještě to bylo z hliníku, to je z hliníku, takže tam, když skočíš blbě, tak se to kousne. Takže to tam se odvážil Jailo na to skočit, na tohle do grindu. Já jsem to líznul tím lipslidem, protože to mi přišlo jako jednodušší. Líznul? Jsi docela projel v tom lipslidu. Já nevím, no tam jediný, tak nahoře jsou ještě nějaký kosky, prostě klasika zase, že ten rozjezd, tak jak už to tady bejvá, není nikdy dokonalej dopad, ještě horší, že tam je kanál. No a tak nějak jsme na tím nepřemýšleli, no tam je jediný, o co šlo, abych prostě to na to skočil, když už pak to odkopneš nebo seskočíš, tak dobrý, ale nahoře jsem se nechtěl zaseknout tím prostě zadním trackem, abych prostě tam to, no. Zkoušel jsi něco v Praze na Folimance na tom railu? Jo, až tam byla ta značka, no. No to bylo taky, vole, ve Skate is Great, jo? To je v té jedničce, to si pamatuju hodně, a to byla i plakát z toho. A co jsi udělal grind tam? No, myslím, že Smítio, grind, Alipslide, no, něco takového zase stejného, no, tak. Takový respekt, no. Jsem točil s Farkinem, ale právě když jsem si říkal, to mi napadne takový rail pro tebe, tak by byla ta forma. No, tam jsem byl taky s tím Jailem, ten tam taky něco udělal a myslím, že Honza jestli tam udělal třeba teleslide možná. A nebo Jailo jestli tam udělal teleslide. Ty krávo, a on tam je nízký docela toto. Jasně, ty vole. No ne, no je, tam, my jsme to vždycky měřili, že jo, samozřejmě. Jsme viděli, jo? No, seděli, že olíčko máš, když dáš desku, tak to máš pod šrouby, no. Že tam máš jistý olí. No, takže jsme vždycky si od toho začátku těch schodů jsme si odměřili, kam musím skočit. Rysku jste si tam udělal? No, podle toho, podle těch šroubů, že asi. Ne, tak to je, no. Jak jsi ukázal, tak sem musím skočit, jakoby. A nebo trošku ještě třeba. Vždycká teoretická příprava. No, takhle jsme to měli. Na hroznou. No, tak pak už jsi věděl, kde to máš v úrovni stehna, tak si tak jako... Ne, to ne. Takhle, to proto jsem nejezdil tedy. No, on ti nikdo tohle tajemství neprozradil. Aha, já vlastně taky ne. Jsi to nedokázal změřit. Ne, fuj, rejli prostě peklo. To... Ty jsi neskoušel nikdy skočit do ničeho? Ale na tebe se ptám, vole. Já, vole. Ani... Protože já jsem jako měl tendence, mě se to hrozně líbilo. To vyzkoušet a naučit se aspoň grind na tom railu na rovině nebo dolů ve skateparku. Vůbec, já byl vždycky tak nahulený, že já bych se tam úplně rozsekal. Ale prostě pak si čtyřikrát klekneš holeněma na ten rail a řekneš si, hele, to asi, mě to úplně nebaví takhle ten skateboarding, když jako, my jsme čuměli se mi chce brečet z toho. Videa, jako my no jsme vůbec, právě, no. Vůbec já... jako nechtěli ani dělat, když jsme jezdili na Stalinu. Jako. No. Jsi ještě nejezdil na Stalinu, ne? Byl čerpý, on tu ještě sochu. A... okay. Prostě já si pamatuju jednou, je to možný, že v Brně byl nějaký pohár, nebo něco, určitě to musel být pohár. No, Bohunicích, ne? Nebo co no, tady? No, pár, to byste nejeli tak daleko. A já už jsem přišel, jako, jak jsme byli malí, tak jsme chodili třeba na desítku, že jo, takhle, he, dneska jako před 12 neexistuje, aby se někam takhle dostavil. A přišel jsem tam a někdo mi říká, ty vole, tam nahoře spí ten, vole, Vavro, vole, ještě s někým. A vy jste tam prý dojeli nějakým Fiatkem? Neměli jste v té době nějaký malý autíčko? To měl Tomáš a to byl Super Mirafiori, podle mě. Jo, pětistovka.
Ne? Ne, to je 124, myslím, ať nechci kecat. To není ten normální čtyř, takový, něco jako žigulík to vypadá. No. Jo, a že jste se tam ubytovali nad bohunickým skateparkem, který byl v té době docela nový, v Brně. No to jo, ale kde jsme tam se ubytovali? No, ubytovali jste se, jako stan jste si tam parku postavili. Někde. No, nad tím parkem. Tak tam byla jako stane, velká kratná plocha. Stane, takovou vymoženost jsme nevozili. Ne, tak v autě jste spali teda. No, buď v autě, nebo to. A nebo pod čiráčkem. Připomínám, jak jsme spali v autě, když jsme jeli do Bazily. Jo? No, taky tady v týhle stíle. Mě jenom zajímalo, Tomáš, jestli se to stalo, nebo jestli mám nějakou myšlenou věc. No, jako to je hrozně dlouho. Protože... Ale my jsme v Bohunicí, nebo to jsme ještě asi nejezdili za Meatfly, já teď nevím s Tomášem. Ty jsi jezdil i za Meatfly, no. To nikdo moc neví, on jezdil za brněnskou firmu Meatfly. Já spíš nevěděl, že Meatfly je brněnská firma, ale Meatfly jako to, no, to bylo i Nugget. To bylo u zrodu, no, ta vlastně Nugget pak vznikla. A oni se pak rozpojili a teď se spojili. No, si pamatuju, no, ty nálepky McDonald's, Meatfly. Jo, oni měli takovýhle nějaký, no. To jsem zjistil samozřejmě až o dalších 5 let později, že se jezdil za Meatfly. A říká, že jste jeli do Bazile, to jste takhle jako cestovali tímhle, to je to malý Fiat, ne? No, ale to měl zase, Tomáš měl taky vždycky mafiánský auta, to měl Sierra Coupe. Jo, jak saš. Sierra Coupe. Sierra Coupe. A tím jsme tam dojeli, teda na hranicích nás nechtěli pustit moc. Jo. Když jdeme do Bazile, tak nás opravil, že to je Basel. Basel a ať jdeme na stranu. Že si nás kontroluje. No, takže to bylo výborné. No a tam jsme spali v poli někde, jeden v autě, jeden pod autem. No, probudil nás nějaký ten kombajn, který tam sekal. Jsme se báli, aby nás nepřejel. Pak tam byla výborný zážitek, kdy Honza Janda měl sádru na noze a už mu to vadilo, prostě byla těžká, tak si ji tam rozřezal. Tak Švýcaři poprvé viděli, jak vypadá jako opravdová sádra, že jo. Normálně ta bílá, prostě těžká, ji tam nechal, oni už měli takový ty grilovací, jakoby to posezení, ty piknikové, jakoby místa, tak to tam hodil, zabral celý koš s tím. A podle mě takovou sádru v životě neviděli, protože oni už tam měli ty plastový odvěčený a jo. A on jel takhle na výlet jako se zlomil nohou? Jo, tak nějak jsme si to naplánovali, tam byly nějaký závody a prostě tak nechtěl o to přijít a vlastně myslím, že jeho z velké části zafinancoval ten výlet, protože nějak vybral pojistku nebo něco. Takže jedeme, jsme jeli. Si skvělně zlomil tu nohu, ty vole, kurák. Já se obětu, potřebuje na závody, někdo si to zlomte. Tak prostě. Aspoň může veřejně tady poděkovat, že to byl hezký výlet. Pro kámoši. No, tak tam byly první coffee shopy, tak tam zase si mysleli, že jsme z Ruska. Říkali, že nejsme tak z Ruska. Tak to všude na západě si mysleli, že jsme z Ruska. No. Takže pak nějaký místňák nám tam prostě jako něco koupil. A pak nás tam ale okradli, ale jako vlastně úplně skvělý zážitky, no. A kde jste ještě byli takhle? V téhle trojici vaší? Ale jsem byl, nevím, s kým jsem to byl, jestli to máš, nebo jsem to tady v tom, tam byl záběr jeden z toho, to bylo v tom Montpellier, podle mě, ale to jsem možná nebyl. Tam byly ty bazény takový, ty. Ne, to byla ta hala, tam byl takový nějaký ten dlouhý. Ne, ale Montpellier to je... No, to je Marseille. Jo, to je Marseille, no. Marseille, vole. Já ty bazény, já se omlouvám, pardon. To jsem bohužel nikdy nebyl. No. To všichni máme omačkaný ty palce, ne, jak tam lítal Tony Hawk pro skater, vole. Jo. To Marseille, to bylo jediné, co mě bavilo, jo. Jako. No, tak tam jsem bohužel nebyl, no. Nebyl jsi? Ne. Tady to byl nějaký výlet a tam jsem podle mě byl s Láďou Čákem. A to byl nějaký, nevím, součástí čeho to bylo, jako, jak jsem se tam vůbec ocit. Mě někdo vzal na nějaký takovýhle závody, no. Byl to Volkom něco? No, s tím Volkem to jsme byli. A to jsme byli, no možná jo. A to byl s Big Powerem. S kým? Big Power. Kdo je Big Pavel Hertl. To je vlastně taky, no to je, když se tady řeknete za jméno, tak to nějak ovlivnilo celý můj tady průběh v téhle komunitě. No, to, jak tě ovlivnil Pavel Hertl? Pavel hodně, to... Všechno se, to nedá samozřejmě publikovat. Říkat veřejně, ale vlastně... Až takhle tě ovlivnili, jo? A tak takový trošku jsem k němu zlížel vlastně, no. Jednak teda vlastně mi pomáhal tím, že když jsem pak Atomsa Seky dostanem, začal jezdit za Mystic, tak jsme se vždycky těšili k němu do kanclu, že nás vzal na dvorek. Pak teda jsme dostali nějakýho skejta. Je mi to jasný. Když se tady se smějete, já super nemohem, vzal na dvorek. Protože si nepamatuješ dvorek Mystiku. No, to byl legendární dvůr Mystiku, no. Byla legendární kancel, kde vlastně byly všechny ty poklady. Když prostě ta distribuce jela naplno, tak tam byly všechny ty nové věci a nové jako designy.
Tak tam jsme se vždycky těšili, protože to jsme prostě byli z Varů, že jo, z menšího takového městečka, kde v té Praze jsme. No, tak to si probereme všechno mystiky tohle v druhé části a teďka uvidíme, jak jsi zručný na ruce. Kluk z Varů. Tak ukaž ty Vary, tak. Je to ale úplně takhle na krev dotažený, takhle to pak musí být. Ale takhle to nikdy nebývá. No, ale my tady máme takový pravidlo. To ono by se to nedalo pořádně stopnout. Počkej, počkej, ještě než to. Povolit, sundat, hodit na druhou stranu, zase utáhnout. Já doufám, že mi nespadne matička jako... Rekord béda. No, to už se tady taky stalo. To jsi pak prdeli. Tak se připrav. A co, můžu mít ruce na stole? Nad věcma. 3, 2, 1, teď. OK. To je pohodě, to furt stíháš ještě. To můžeš být ještě krásně první. Pohodej toho bédu. A má to jako vychytaný. Je vidět, že už jich pár odmontoval a přemontoval. OK. Ukusíš tam všechno. Takhle práce taky přihazuješ kamery, že ti odlítne objektiv z druhý. Ten půl milionu, jak se zakudálí někam. Pojď. No. 32 sekund, 83 setin. Ale vypadal z nejrychlejce. Jako ale vypadal to rychle právě. Dobrý jako. No, tak skoro, no. Tak Bero, gratuluju a příště. Ale Béďa jel jak teda Fredka. To jsem čuměl. Tak. Teď si dáme buď a nebo. To znamená, odpovíš tak či onak, anebo úplně jinak. Máš dvě možnosti. Jsem hrozný debil. Hele, prosím tě, hip-hop nebo rap? Napisa? Hip-hop nebo rap? To není to samý. Jako, je a není. Když slyšíš z rádia Wu-Tang, tak si řekneš, to je dobrý rap, no to je dobrý hip-hop. Tyba, teď jsi mě dostal. Ale takhle, Wu-Tang. OK, dobře. To je správně. Žlutá mikina nebo zelená mikina? Ty jsi a... vždycky byl takový černej. Takže černá. No to ne, a lahově zelená, nebo zelená? Jak? Takhle zelená. Tak jo. Tak to žlutá. Žlutá je furt ten Wu-Tang aspoň, no. Hele, frontside feeble nebo backside nose grind? Obojí je hezky, no. Ale je to buď a nebo, viď? Na railu ze schodu. Na railu ze schodu. Z 12. Ne, tak ten backside nose grind je takový jako, takový hezčí, když se povede, no. Ten frontside feeble to posadíš a jedeš, no. A co je pro tebe lehčí z těchto dvou triků? Ten feeble? Frontside? No, asi jo. No, se ptám, jako. No, jako ze schodu jsem ho nikdy nedělal, ale. Nedělal jsi frontside feeble, jo? To je backside feeble. Jo. No, pravda. Jo, no jo, to je takový ten new. Ten frontside je hezčí. No, no. Ale když přesadíš, tak... Ale tak jako tam se na nic, když to umíš, tak si sedneš a jedeš, ale v tom backside nose grindu tam musíš jako balancovat od začátku až do konce. Sokolov nebo Chep? Sokolov, to je jasný. Počkej, co, jak je to jasný? Mám tam takový jako hezký vzpomínky na Sokolov. Jo, a na Chep ne? Ale na Chep taky, tam jsem vyhrál dokonce jeden ze svých, podle mě, jediných závodů, nějaký pohárový. V Chebu se jezdil pohár, jo? Jo. Myslím, že jo. Tam bylo takový hezký zábradlí. S tím je rampy, no. A víš, kde se jezdí dneska pohár? No, čečep. Nikde. Proto. A je to dobrý. Hele, zajet na mistrovství České republiky Maxima Habance nebo Davida Horváta? Davida Horváta. K snídaní si dáš radši flanksteak nebo sushi? Sushi. Fakt? Hezky snídáš, hezky snídáš. Já bych maso, se rozehrál tím suším. Já jsem maso omezil, takže... Fakt? Jak často máš maso? Ne, jak jednou týdně. A jako, jíš jinak normálně teda co, jako těstoviny a jako fakt vege? Ne, tak no, hele, to, co mi udělají v práci, no, oni tam musí jedno jídlo mít bez masí, takže tam jako je to daný. A doma žena vaří do třeba, nevím, ryba ústřičná, z čočky, udělaný guláš třeba s tempechem a ty věci. Držkovka jako... z líby ústřičné úplně v pohodě. Jo, jo. Úplně v pohodě. Bych si cokoliv teď. Tyho. Já taky, no. Bývárám. Já jsem si právě koupil, vole, ten karbanátek v housce, ale nestihl jsem ho vůbec načít.
Takže tam na mě čeká. V dalším životě se narodit jako Honza Janda anebo jako Mirek Tovariš? No. Jak jste na tohle přišli? Máme různý jako asociace. Jak jste na tohle přišli? Ale jestli se chci zeptat přesně, tak... dneska to jaký na střídačku tady tyhle ty, ale... On je na to takový ale to jako lepší. To je... Nebo nikoho se nedotkneš, to je sranda jenom. Já tomu rozumím, no, ale vlastně jako... A teď už možná začínáš jako, abys nenaštval oba. Přesně. Dobře jsi to teďka řekl. Jinak jako přemýšlí, ne? Přesně tak, počneš kromnou mě. Tak asi jako Honza Tovariš. OK. Výborně. Hele, hranolky radši z Mekáče nebo z KFCčka? No tak jako, když má vybrat, tak z Mekáče, no. Jasně. Chtěl bys mít radši za bratra Davida Beckhama nebo Michala Davida? Počkej, tak jsem se teď zase... David Beckham, fotbalista, Michal David zpěvá. No a to je těžký rozhodnutí. Sakva na tohle. Tofiho. A to nemáš, jo? Sakva není příbuzný z toho. Je, akorát o tom neví. Já si Davida, no. Davida, to je jasný, no. On je pořádnej. A jaký sympatiák. Bejt ředitel České televize, anebo Primi? To ti zase nechcem dělat nějaký problém, jestli ale nemůžeš. Ne, to je v pohodě, jo, ale jo. To je vlastně, to si nevybereš, no. Ale tak třeba no, ty český, třeba bych se tam dalo něco změnit, no. No, dát zase titulky k filmu, udělat co filmový bys... klub a tak dále. Ne, počkej, to mě zajímá, co bys změnil. No spousty. Hele, mně se líbí třeba ty seriály, jak oni dělají, jak člověk no jako na Českou televizi. No to jo, to je vlastně tahle tvorba, vlastně ta skoro nezávislá, nebo závislá, nevím, ale ta je super, no, to jim jde. Kriminálky a všechno tohle, já čumím jenom na Českou televizi vůbec, ne na ty primácký a na ty novácký. No, to jo. A právě nevím, když přišel ten nový ředitel, jestli to tam nějak, nemáš nějaký info, že to tam půjde všechno tohle do prdele nebo ne? Ne, to mám jako všichni prostě, co někde napíše, když mám čas, tak něco koukám na ne bulvár, ale na nějaký prostě různý seznamy a tyhle styrny, tak tam já nemůžu vůbec, nevím nic, jako no. Okay. To někdo něco řekne, pak zase řekne někdo něco, to vůbec nechci hodnotit. No. Přestěhovat se radši do Třebíče nebo do Znojma? Tak pojď do Skejřbitov nebo Okurky. Asi do toho Znojma, to je. Chlást. Holky, no. Jižní Morava, teda holky, to tě nezajímá, ale... No, ne, ta... Je tam to Znojmo, no. Jižní Morava prostě, no. Hele, radši bys ve barech zakázal filmový festival, anebo bys zrušil lázeňský poplatky? Jsi měl tu moc. To jsem se ani nevšiml. Ale no, tak vzhledem tomu, že filmový festival přináší jediný týden jako zábavy ve barech, tak asi ty poplatky. No. Okay. A nejseš přezený třeba oplatku za ty léta? Že vlastně já jsem to nikdy moc neměl. No. Ne, fakt jo. Se vždycky dělali na ty, co mají rádi čokoládový. A takhle je pravda, že ty no, protože ty druhý se dělají teplý, jo. Ty lískohoříškový, jo. No. No všechny by měly být teplý, ne? Původně. Na čokoládový ne, protože ty se roztajou. Jo, to by teplý. No. Ale to si pamatuju, ten teplý. Kde je nejlepší jako... místo ve Varech na oplatky? Je tam nějaký jako opravdu, že přijdeš a je tam... No, tam proti termálu, tam určitě je takový jako no. Turistický prostě toho místečka. Byly levnější ve Varech ty oplatky vždycky? Všichni si je vozili o tam to teď. To stálo ranec jak svině, to stojí teď, když Číňanovi 150 korun ti řekne. No to stojí, to já jsem měl radši ty trojhránky. Jo, ty tlustší. No, oni už nejsou tak tlustí právě. Vyvávalo. Já si vždycky právě představoval, jak tam v těch Varech jako skejtujete, pak jdete někam to na bagetu a pak prostě se prokousáváte těma kolama prostě těch lázeňských oplatků. Ne, já jsem tam nějaký dobrý, no. Ne? No, tak jsem se tím jednou předávkoval. Takže ještě mám chviličku, než zas ochutnám. Hele, jít na Nuda pláž anebo do průvodu Prague Parade? No, tak asi na tu Nuda pláž. Okay. A to ne, že by jako to bylo... Respekt. Nějak, ale... Šel bys tam klidně s tím průvodem na tu Nuda pláž. No. To je zdravý. To je zdravý, že jo? Tak jo, už to chápu. Ty myslíš, jako, že já myslím, že bys se šel podívat na tu Nuda pláž. Myslíš? Ne, jako účastník, ne? To už jsme tady jednou měli. Víš, to mě dobrý, už jsem polknul. Já si budu nosit deštník. To mě ani nenapadlo, že vlastně na tu Nuda pláž nemůžeš jí oblečet. Jako, že bys se stěl... Ano, tak jsme to dělali my dřív, ano.
Pak nás vyhnal pán. Jsi nikdy nebyl na Nuda pláži, tak já nevím, jaký jsi tam pravidlo. Ty jsi byl na Nuda pláži, jo. No takový to, jak jdeš, vole, k nějakému rybníku a nevíš, že se tam třeba tohle děje a najednou... Ty vole. A najednou jsi tam jedinej oblíkli a všude samý, vole. Většinou na ten Nuda pláži jako jsou prostě starší lidi, že jo, takže to takový jako... svraštělá show. Ale to za Cindy. Šlápnout na hřebík anebo si oholit celou hlavu? No hlavu, to je jasný. Jo. A to už není tak hrozný, vole. Ty máš furt ten disco příběh, jak se oholíš a máš... Ty máš ránu, vole. Dneska už to je, vole, styl, vole. Bych tě nesundal. Styl. Pracovat jako revizor anebo jezdit s hovnocucem? Jezdit s hovnocucem. Asi taky, jo. Jo, kam už to dělá. Jo. Na klid. No říká, že občas jako tě to nalískne, ale... Když se říká, že šlapneš do hovna, máš štěstí, tak ty frajeři musí být... Jo, to oni se všichni zavodou, no. Zavodou? No, hlavně po práci. Hele, prosím tě, vyprávěj nebo zlatá labuť? Tak, takhle, ono je to od stejných tvůrců, jo, takže to je jedno, co řeknu. Fakt, jo. Děláš si prdel. To dělala stejná produkce. Aha. Ale tak v současnosti Zlatá labuť samozřejmě, to je moje srdeční záležitost, ale vyprávěj zase hrála moje žena, takže... No proto jsem to uvedl tady do střetu takže... zájmu, aby ses nemohl rozhodnout. No. A měl doma to pak těžký, co? Ne, to dá si pochopí, Zlatá labuť. Dobře. Smazat si půl filmu, anebo přesadit Frontside Feebles 10 na railu? Smazat si půl filmu. No, tak který ty, natočíš práci. Který natočíš práci, a nebo... že? A nebo... přesadit Frontside Feebles 10 na railu. Co je přesadit? No, přeskočit asi. No, že to netrefíš to. Prostě a umřeš. No. Jo, takhle. V lepším případě. Či bys umřel na railu nebo pod rukama nějakého producenta? Je možný, aby se to stalo vůbec? Takhle, je možný, že jo, jo, to se, jako by si smazal kartu. No, smazat kartu. Jo, to musí být pojištěný, no. Hovno. No, to se může stát, no. Tak je to furt jenom technika, no. Ty vole. Tak znova, můžeme to dát všichni znova ten měsíc. Normálně, tak nikdy to nenáš na první, takže fíbl. Normálně. Ne, okay, na druhej, no. Takže radši umřít. Prostě. Já to nemám. Hele, jezdit jako Tomáš Vyhnánek nebo jako Fabio Slajman? A jako Tomáš Vyhnánek. Samozřejmě. Pamatujete si Fabio Slajman? Vole, ten super siest, vole, jako tam... Je to ono, ne? Jak na tý Španici si jížděl, že o tom ten nesmysl. No. On tam vždycky hypoval, vole, a pak dělal Borotřa nebo něco takového. To byl dobrý blázen. Ne? Jo. Hele, radši bys uhořel nebo se utopil? To nebylo. Já miluju tuhle otázku prostě. Dobrá odpověď. Dál. co řekl? Ty jsi něco řekl? Jo. Jo, takhle. Ne, to si řekni, no. To si řekni. Máš dvě možnosti, no. Jak odsaď dneska odejít? Ale no, tak tam samozřejmě ti napadá, jestli tě někdo může zachránit nebo ne. Ne. Ale nemůže, že jo? Ne, to, já se ptám, jak chceš umřít. Hmm. Ne, jak chceš být zachráněn. No asi utopit, no. Že jo, no jasně. Dobrý. Měsíc ve vesmíru, anebo den v Brně? A ty nejsi takový xenofob, takže ty bys to klidně zvládl. Ne, tak já... Měsíc ve vesmíru. Mě vesmír, takhle jenom protože mě vesmír zajímá, tak řeknu, že měsíc ve vesmíru. Aha. Jinak, jako... Já jsem tím strašně fascinovaný, jinak... že můžeš koupit někomu jako dárek hvězdu s jeho jménem, která už je jako na věky. Jo, no ne, i pozemek. To je starý docela. Pozemek, jako to vím. Pozemek na Marzu, to se prodávalo na Vinohradský v baráku, kde jsem bydlel, tak tam byla nástěnka, že si můžeš koupit na jakýkoliv planetě. Já ti prodám les na Plutu. To vím, ale ty si teďka, jsem koukal tři typy, si vybereš klasickou hvězdu, kterou nevidíš, pak nějakou jasnou, pak nějakou super jasnou. Začíná to na 700 a ta nejdražší stojí asi 3. Oni ti jako pojmenují podle tebe, nebo jak si to zvolíš. A teďka jsem byl v planetáriu a tam byly nějaký frajerky, holčiny mladý, a kam to chcete, aby jsem ten jako dalekohled prostě zamířila. Tak ty si tam k tomu dostaneš, jak máš tu hvězdu, tak dostaneš ty souřadnice. A oni ti tam, vole, když se na ně hezky usměješ na ty holky, tak oni ti přímo zamířej tam, kde máš tu svoji hvězdu. Hovno. Styl. Máš hvězdu. Cože? Máš hvězdu. V zrcadle, bo.
Tak se o tom bavíme, vole. Ne, jen tak, že zajímá ten vesmír, vole. No takhle. Ale vlastně hezký typ na dárek, viď? No je super. Akorát prostě si moc neužiješ s tím dárkem. Jsi moje hvězda. A ještě super jasná za trojku. S tím dárkem, ale jako neužiješ, no. To je, jak můžu ti říct, jako koupil jsem ti moře. Ty zážitky, ale je furt tam jenom, jako to moře, no. Tak ležíš, koukáš na oblohu, viď, ty vole. Jsi taky romantický. Hele, rally anebo Formule 1? No, Master Rally. Jo. Lázeňský oplatky nebo Tatranka? Tatranka. Jamie Thomas nebo Honza Tomšovský? To je složitý, no. Jamie Tomšovský. To je dost složitá věc. Asi Jamie, jo. Jamie, dobře. Coca-Cola nebo Pepsi-Cola? Coca-Cola. Horor nebo komedie? Komedie. Už si nikdy nezapálit cigaretu, nebo už si nikdy nezapálit bagetu? Bagetu. Tak v mém případě tu cigaretu asi, no. Hm? No, to vlastně jsem tě viděl s tím. Hm. Dobře. Snowboard nebo lyže? Snowboard. No. Co? Já to říkám snowboard. OK. Benzín nebo nafta? Benzín. Béda nebo Lukáš? Béda. OK. Tak to bylo vše. Já ti moc děkuju za tvé vyčerpávající odpovědi. Tohle nic. No. Teď máš jedinečnou možnost se rozloučit s touhle první půlkou s lidma, nebo vzkázat něco světu, moto, něco chytrýho, nebo poslat někoho do prdele. Můžeš tady do téhle kamery. Čiče, nebo poděkovat, pozdravit. No, nejsem úplně tady na ty proslovy, no, tak snad jenom, ať jsme na sebe všichni hodní a máme se rádi a trošku ohleduplný třeba. No. Tome. Já jsem celý život. No, dobrý, dobrý. To jenom, abys to poslouchal. Tak my vám moc děkujeme, že jste to poslouchali, dokoukali až teď a jdeme na druhou část, v které si samozřejmě můžete těšit na zajímavé věci, třeba jako Michal vám řekne, do kterého koníčku se dá naházet co nejvíc peněz, nebo třeba jak natočit celovečerní film, anebo co všechno se může honit s kyťákový hlavou, když kvůli zranění přišel o to nejmilovanější. A hromada dalších věcí, co ještě probereme od scény přes závody až po reklamy. Takže je se na co těšit. Díky moc, že jste se koukali, že nás odebíráte, jak nás neodebírá, ať nás odebere. Mějte se filmařsky a díky čau. Díky čau. Čau. A řekl si, že to je všechno na herohero.co lomeno podcast. Já jsem to neřekl prostě. Neřekl, viď? Neřekl, no. Tak je to tam. Je to tam jako vždycky. Tři tvoje oblíbený zábradlí. Ale proč je také velký ten mikrofon? Všechno se zmenšuje. Kopce ses neocitl nikdy? Jo, já myslím, že to byl unikát. Kde ses cítil nejlíp? Byla Tomáš Rejman z Kůl. Tak řekni celý ten příběh. A tu jsem, myslím, pracoval pro TV Barrandov. Na jakých zajímavých projektech si dělal? Třeba ta ulice jako seriál, i ta ordinace v Růžový zahradě. Co se dá stihnout za den? Já bych chtěl mít furt dost času bez dětma. Ty jsi nějaký castingovce, jo? Už mi vlastně jako nevolej, no. No a bavilo tě to? Mladej, hezký. Sympatický. Jsi někdy u psychologa? Jenom mi dáš pak číslo, teda kam nemohu chodit. A mám tady ty bavoráky. Jsem hrozně svobodný. Hekeci, to je hezky. A navíc jako bonus mám televizi konečně. Já chci říct, že jsem hrozně rád, že Michal přišel. Podle mě jako za mě už to bylo hodně ruský.